Strana 59, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte povrch krychle v požadovaných jednotkách. Tak, ty požadované jednotky to mě zajímá, ale až za chvíli, protože já si nejdříve připomenu výpočet povrchu krychle. Tak a už poslouchám nápovědu. S rovná se 6x krát. A rychle o délce hrany 20 cm, ale pozor, tady jsou decimetry. Jo, tak teď už tomu rozumím. Já si ty centimetry musím převíst na decimetry a potom počítat v decimetrech. Takže 20 cm rovná se kolik decimetrů? 2 decimetry. Tak, teďka doplním. Do vzorečku S rovná se 6 x 2 decimetry 2 decimetry, no a to si myslím, že počítáme v hlavě. 2 x 2 rovná se 4, 6 x 4, 24, 24 decimetrů čtverečních je povrch krychle o délce hrany 20 cm, čili 2 decimetry. Tak jedeme dál. Tady krychle o délce hrany 36 mm a nic se nemá dít máme to vypočítat v milimetrech čtverečných. Takže dosadíme. S rovná se 6 x 36 mm, vejde se mi to tady krát, no tak půjdu psát dál, 36 mm. No a tohle to je něco, co já nevypočítám jenom z hlavy. Takže píši pod sebe 36 x 36 pod strhuji a počítám 6x6 6, rovná se 36. 6, 6 píšu, 3 si pamatuju, 6x3 18 plus 3 rovná se 21. Tak, zapíšeme, to jsme násobili jednotkami, teď budeme násobit desítkami, 3x6 18, píšu osmičku, jedničku při počtu později, 3x3 3, 9 a 1 rovná se 10 zapíšu 0, 1, teď ty dva výsledky. Sečtu, tady je 6, 8 plus 1, 9, 0 plus 2, 2 a 1, takže 36 krát 36 rovná se 1296, ale pozor, milimetrů čtverečných, no a teďka to vynásobím 6, tak. 6x6, 6, 36 a 3, 6x9, 54 a 3, 57. Sedmičku napíšu, pětku si pamatuju. 6 x 2 nebo 6x2, 12 plus 5 rovná se 17. Sedmičku píšu, jedničku přepočtu, 6x1, 6 plus 1, 7. Takže. Povrch krychle O délce hrany 36 mm je 7776 mm čtverečných. Tak C, 1 metr a máme to převíst na decimetry a počítat ten povrch. Takže 1 m rovná se 10 decimetrů a to si myslím, že vypočítáte sami. 2 metry a zůstane to v metrech, no tak to už vůbec vypočítáte sami. Takže dám vám možnost ke kontrole, vypněte si video, za chvíli ukážu jí sledky. 3, 2, 1, teď vypnout. Tak a kdo jste nyní zapnul opět zpátky toto video, tak ukazuju řešení. Tak 24 decimetru čtverečních. Ano, 7776. Ano, a teď vaše výsledky. U C 600 decimetrů čtverečných a u D 24 metrů čtverečných. Takže pokud jste tohle zvládli, tak si myslím, že opravdu umíte vypočítat povrch krychle.